Takže čauky lidi, vítám vás u dalšího videa, tentokrát Alien vs Predator, jak jste si mohli asi všimnout. Ach jo, tak nechte. Dobře. Hraju to samozřejmě pod nucení, ne po nějakým slibu, hraju to na... Díky tomu, že Filip začal hrát to Metro na mém Steam účtu, tak jsem se rozhodl, že já začnu teda hrát Aliena. Samozřejmě zabere nějaká, jinak by to nebyla žádná trošku... Ani bych se trošku jinak normálně nebál, jenom tak... Jinak by to dopadlo docela blbě. Ne, za ty ostatní se nedá jako moc bát, třeba za Predátora a za Aliena, to je docela v pohodě, ale zabere nějaká. No myslím, že tam pár chvilek bude, jako když se asi leknu, jo. A vy asi umřete ve sluchátkách, pokud to máte. No a... Takže já to zapnu. Normální nízká, normální. Sir, we're ready to begin. How old do you think it is? 10,000? 100,000? Mr. Wayland? Yes. Begin the breaching procedure. Retarde. A takhle to dopadlo. A co z toho plné za ponoučení? Nikdy neotvírejte dveře, když nevíte, co je za nimi. Já jenom takhle... offline. Dobrý. Dobré. Vůbec už nevím, jak se to hraje, jo? Hrál jsem to naposledy tak před... rokem a půl. Coming in low and smooth. Still nothing from the surface? Understood, Marlowe. We're... What the hell? Unknown vessel detected. No, what the fuck? Just appeared out of nowhere. Marlowe, are you reading this? Shit. Přeskočil. Ne, já to nechci hrát. To je hnusná mise. Ne, prosím, ne. Dobře. Jo, jsem lekavej, jo. Nebo lekavej. Jo. Jo, jsem lekavej. Takže moje jednotka se na ně vystřelila. How is down all over the colony? Use your flashlight. Já se nehnu.
bude se snu zapnutá furt, jako. To nevyslu. I'll send an objective marker to your heads-up display. Lidi, kdybyste věděli, jak já nechci hrát. Co to za hrozný zvuk? You should be clear of friendlies, so if anything moves, shoot it. Tady něco? Chodí, jo. Když se zkouknete tam ten radar, to je asi nejhorší věc, co v... Já jsem se lekl už teď. Dobře, pravý tlačítko nemačka, to střílím po třech. Ne, prostě jdu, jako kdyby tady nic nebylo. BG-386, not quite a home away from home in the company stated its claim. But here are well in your time, we see beyond the enemy. Tohle bude spíš takový gameplay než let's play, protože tady, no já radši budu mluvit pro, potom když nemluvím, well tak, nemluvím, tak se bude míň, jo. Doufám, že jdu správně teda. Jestli ne, tak je to jedno. A něco tady je super. Vezmu to nejde. Ale to už je vůbec, jdeme na fakt vůbec. To je zase svým potřeb. Tohle nejsou naše to. Proč musím jít dovnitř lidi? No tak jsou tady nepřátelé, no. Super. Je to zase tak moc jako nezajímá, jo. Ach jo. Prostě nebát, prostě jít. Come in, rookie. You're still breathing. Good. Okay, rookie. We're gonna reset the system with the power breaker. Kudy? Jo, tady. Proč už máš kam F-ko místo Ečka? Hej, normálně. Ne, tak... Turn it back on. 7, 6, 5, proč? 4, 3, 2, 1. Now throw that lever again to reboot the system. What happened? No. I'm reading movement. Check your perimeter. Get out of there. Regroup with the others. Tam alien. Ne! Dobrý. Wait. I've still got environmental controls. Diverting pressure through the pipes outside your room. No. Oh fuck. Sounds like steam really pisses them off. Dobrý. Check the other door. Do you see its body?
bože, ty píče, jedna malá. Sorry, za ty píče, bože, ty smradé. Prťalej. Sakra, vlastně to je jedno, tak to vidím, tak nic. Jsem zapomněl. Ach jo. Já chci ven lidi, prosím. Ale myslel jsem, že se to... Ale já mě zabijí hůř. Přehráme si to. Jo, stejně nemám co dělat, tak to radši přehráme. Real shame the rookie... Real shame the rookie got left behind. Sure, he's wet behind the ears, but he's got heart. Maybe that'll be enough to see him through. Tequila out. Tequila out. Dobře. Dobře. Tohle vypadá jako nějaký pajzen nebo slyšný. A tady to vypadá trošku zase do půze. Samozřejmě, jako vždycky. Proč ne? Whatever sank the Marlowe handed the Xenos a trump card. This drop is shaping up worse dobře, than Macaron. Dobře, hrajeme to dopadat. Ach jo. No, proč? Dobře. Zabil rád, že tam se prostě doprčí, co se nechtěl. Kdyby umřel? Franco. Jep, umřel. Damn it. Seberu. It's up to you now, Rookie. Get your ass to admin, pronto. We're in a real shitstorm. So stay frosty, Rookie. To je můj hnusný. Starej, nebojácnej, old school gamer, jmenuje se PSO. Takhle kdyby to bylo furt v tomhle prostranství, tak bych se nikdy nebál. Když musím být do tohohle. Ty vole, to je Predator. A Predator já nechci potkat. Ukáž se, ty zblbila kryso. Locked in the next room, but there's an emergency generator by the door. The generator takes power no, nodes. No. I saw some lying around out there. To jsou nějaký generátor. Yeah, generátor. No to je. Nějaká birdinka prostě. To je dobře. To je. Jo, to je židlo, aha. Není tam. Jo, lidi, sorry za to. Good job, Rookie. I guess we're even. How's the head? Come on in and grab yourself a pulse rifle, kid. Sorry za tu neaktivitu, jako co máme teď prostě, tak. Je ta škola, mě se do toho what the heck was Weyland-Yutani up to, dude? It's Xeno Central on this rock, and these bugs don't just pop up unannounced. And I don't even want to think about the hostiles that popped in out of nowhere and took out the Marlowe. Anyway, listen, I think I can control some of the colony systems from here. Alright, power back online! Repeat, this is Connor. My squad's in the club. We got power, lightning, ventilation. Everything but the booze is flowing. No prostě já půjdu, protože to má i normální internet. To je nějaký lepší. Requesting backup. There's some weird shit in here. Connor, I can give you one man. He's a little clumsy, but he's a Xeno killer, alright. Proceed to the club, and give him some fire support. I gotta stay here and get the rooftop sentries back online. Give him hell, Rookie. Nic vám lidi nebudu říkat, jenom vám řeknu, že to tam nebude vypadat pěkně, jo? Tam kam teď budeme jako. Přepínat mezi zbraněma. 1, 2, 3. Mačkám cokoliv a nepřázujou se. Tak k čemu to je? 1, 2, 3. Jde.
A taky bych chtěl žít, nebo nechtěl bych taky žít. To go like a boss někde na nějaký planetě. To byl jen jedno stále. No, vypadá to, že když se tam dostanu, tak budou všichni mrtví. To automat jenom, ne to je napití, aha, tak něco. A myslím, že to jsou hrní automat. Už myslím, že jdu blbě. Jep. Nachyla jsem. Po těch schodech tam ne, aha. Tak toho jsem se nevšiml, že by to bylo odevřeno. Co, vyjedem tady nahoru. Connor, do you read? The rookie is in the vicinity. Stopnu to. Rookie, they got the music off, so they must be near. Check the next floor. Takže počkejte, já to teď stopnu, kouknu se, jak dlouho nahrávám a podle toho se s vámi rozloučím, nebo naopak, jo? Takže čekejte. Takže jsem zpátky, pro vás to nebylo ani poznát, ale už máme za sebou 16 minut a mě to stačí teda, abych to totiž aspoň rychle uploadnul, vykonvertil všechno takový, tak to nechám takhle narychlo, jo. Jestli vám to teda lidi nevadí a budu se těšit na příští part. No těšit, to se nebudu těšit na příští part. No prostě se budu těšit a doufám, že se vám video líbilo, takže dejte odběr, like, však to znáte, i když věříme, že to moc takhle dobře nebude vypadat. No a já se s vámi rozloučím, takže čau lidi.